hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 8826 linky S7 dopravce České dráhy do stanice Řehnice s odjezdem v 9 hodin 51 minut bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na vlaku. Rychlík číslo pozor. Hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 9935 linky S7 dopravce České dráhy ze stanice Řehnice s příjezdem v 10 hodin 0 minut bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události.